Tak tady se jedná o novou linku na výrobu čisté nanovlákenné příze, která využívá účinek střídavého elektrického pole, na rozdíl od dosavadních technologií, které využívají pro elektrostatické zvlákňování účinek stejnosměrného elektrického pole. Jedná se však o technologii, která je unikátní v tom, že už se pohybujeme s rychlostí výroby kolem 10 metrů za minutu. Nanovlákenné nitě, které jsou vyráběné na tomto zařízení, nacházejí svoje využití především ve zdravotnických prostředcích. Mohou to být například chirurgické nitě, anebo další pletené nebo tkané útvary, které se ve zdravotnictví používají, jako například kýlní síťky. Výhoda těchto materiálů je v tom, že je můžeme funkcionalizovat. Ta technologie totiž běží za normální teploty a proto do takzvaného zvlákňovacího roztoku můžeme přidávat biologicky aktivní molekuly, jako jsou například antibiotika, a ty potom dostávat dovnitř do objemu vznikajících nanovláken. Naše společnost se věnuje procesním technologiím v oblasti mikronizace a nanonizace materiálů a my jsme velice rádi, že tady můžeme být, aby jsme sdíleli nějaké zkušenosti a znalosti z toho našeho oboru nanotechnologií. Samozřejmě je to pro nás zajímavé i z toho důvodu, že tady můžeme najít spolupracující partnery z oblasti univerzit a výzkumných institucí a i v neposlední řadě si o toho slibujeme, že nalezneme nějaké potenciální klienty a další partnery pro rozvoj našeho obchodu.